Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučořovi. Aneb byli jsme a budeme. Autoři Jiří Lábus a Oldřich Kaiser. Hrají Já, Páťa Tlučoř. Já, Božena Tlučořová. Já, Mirko Hýl. A já Dominik. mé Růžena a Patrik. V dalších rolích Oldřich Kaiser. a Jiří Lábus. No a ještě počasí. Zítra bude oblačno, případně zataženo nebo polojasno i možná čisté mraky. Možná i nečisté, jak se říká, takže bude úplně překrásné počasí, které si užijete hlavně vy na dovolených, případně na rekreaci a nebo doma u počítače, ale to už takové asi příjemné nebude. I když jsou takoví, kteří rádi sedí radši u počítače, než třeba doma nebo venku u řeky. Ale takový je osud nás, kteří žijeme v tomto báječném 21. století. Tak to bylo počasí a teďka ještě věnujte pozornost mimořádné zprávě České policie. Policie usilovně pátrá po 75letém Richardu Měkkanovi s dvěma Měkkanovi s krycím jménem Stojsa, který se vydává za filmového režiséra. Láká mladé dívky, někdy i chlapce, do svého bytu pod záminkou kamerových zkoušek s příslibem hlavní role budoucího filmu. Pokud narazíte hlavně vy, mladé dívky, na toto individuum, i hned to ohlašte na nejbližším oddělení České policie. Vyjadřuje se často nesrozumitelně a speciálním pazvukem. Já se pokusím napodobit, ale nevím, jestli to bude dokonalé. Takže takové jako mluví a najednou udělá Ne, to nebylo ono. Ještě jednou mluví a najednou udělá Ne, to taky ještě jsem to nechytil, přátelé. Snad se mi to v příštích 5 minutách povede. Takže tak tomu bylo nejblíž, asi bych řekl. Ano. Takže, přátelé, kdybyste na někoho takového narazili, i hned nám to ohlašte. Ještě jednou upozorňuju. Richard Měkkan s krycím jménem Stojsa. A teď si poslechneme koncert z děl Wolfganga Amada Mozarta, Ludwiga van Beethovena a dalších. To mě nezajímá, tohleto, ten... Asi co dneska ty lidi nevymyslí takový, kvůli asi penězom to všechno asi... No, vidíš to. Asi z těch Kdo by to pitomých holek potom, víš, No to co víš, že jo. tam vyčachroval, ještě je tam někde položil, víš, taky... Furt docela- něco, ale já se divím, jak ty Přátelé, to bylo od jak živa tohleto. No, jo, já vím, V Paříži to bylo těch falešných režisérů, já jich byl 15, co napočítal. Jeden se jmenoval Todár, jakože se vydával za Godára, Jo. pak byl Frito, to byl Trifo, a ježiš, těch bylo takovejhle, pane bože, když se na to vzpomenu, mě jí má hrůza úplně. No, co si Takže bude? ty holky jsou tak blbý. No, to on absolutně, řekne, že že jo. režisér, No, ono no, se no. jim zatmí, No, ne, jak jdou, nahoře, no, tak jistě. dole. Jo, A jdou za ním. No jistě, to je úplně nesmysl. Oni furt chtějí tu slávu. No ježišmarja, Já nevím, pitomý holky, že jo, to který víš, si myslí, že No. on jim naletí, oni mu naletí a on dělá takového, oni že mu jo, naletí, chytrýho, že jo, no. samozřejmě. To tak, víte, že jo, já taťko bych nenaletěla. No, ale To taky se o mě pokoušel takovej Jo. Pachyňa, a pak to bylo, Jak? říkali si Pachyňa, já nevím, jak už to je dávno, takže No jo. taky se pokoušel takhle vyzvat mě a já jsem řekl, ne pak, já mám taťko. Počkej, nebyl to Cachyňa? No možná, já nevím, nějaký to chýňa to byla, Já no, vím, nějaká chýňa. vím, že No, tohle, jo, no. jak se píše kód nebo co, že jo? Ale já nevím, možná nějak se tak jmenoval a dělal takového chytrýho, víš, a já jsem řekla, ne, já mám taťku, já mám tebe, vidíš, jo. tak jsem tak řekla takhle hezky a jde pak ani nešach, Jo. jde pak, ježiš. A byl to teda... A já už nějak jsem Bachyňa, nebo já nějak se jmenoval, Jo, ale jo. ten byl takový jméno, vím, že to bylo odchod nějak potom. Cachyňa. Nějak tak to bylo. No jo, tak oni, že jo, tak oni si myslí, že hned budou No, že točit, jo, budu na talíři to hned, nebo víš, co by jo. si mysleli, že jo, někde tamhle, že se mi příbora sežere mě. Teď si založí ten Facebook. No jo, to je Oni jsou hnedka, všichni že jo. teďko na takže- tom Facebooku, no že jo. já teď- nevím, co to je, No, prosím oni tebe. všichni jako, že No. sdílíme a A co tohleto. šílí? Nebo co jsi říkal? Ne, Ale ne, to je to takový, to teďko- jsou ty metody, to takové ty, teďko, no to ta jo. elektronika je hrozivá, to je peklo. To je na tom internetu, že Dřív, jo. no jistě, dřív lidi seděli u básnických
sbírek a dneska, no. Já seděl v hospodě, že jo, a sdílel jsem taky, jo, No pak jsem jistě. se vzdělal, No, pak se zvožral, a že jo? šel jsem domů, že jo. No, a dneska, no, to furt bylo tam vždycky, to si pak Nejdle- sdílel teda. Já to pak sdílela, víš, za tebe jsem to uklízela potom, víš? To jsem to uklízela tak. Furt tam mydlej do toho, že jo, furt takhle jedou, furt jedou a to je. To pak nepustí člověk ani sednout. To přátelé, to kolikrát já jsem nedávno byl také vinárně, že jsem byl třeba, a tam sedí partner s partnerkou, oni nemluví, jen čumí do těch strojů. No taky jo. do těch, že jo? A ty No si jo. tam celou dobu, a oni si pak mezi sebou něco píšou nějaký zprávy a sedí metr od sebe, pitomci. No jo. No to je opravdu, No jo. to je otřesné. Dřív, panečku, že jo, jsem napsal, že jo, na kus papíru, že jo. No, chci tě, jsi mi napsal, viď? No, Pamatuješ, no, chci no, tě, a už a- jsi mě měl. Jenom, že ona to chytla ta sousedka. No, ta Drozdová, no jo. Ta to chytla taky potom. No, ale od tebe, no, pak Ne, byla to- 14 dní v jo. nemocnici, pak to s ní Já to- teklo. a protože já jsem Ježišmarja. to chytl od toho, od Rance Bechyňovýho. No, a on to chytil. od starý to chytil on. No, to jenom, byl že- Zetěz, ježišmarja. A to byl. stará to chytla a to se vyšetřovalo tehdy. No to bylo ode mě potom ještě, No, ale no, říkej, že by protože se- to bylo od tebe No, potom, počkej, no. že by se to vracelo No to se to takhle, to byl kruh, to se tačko. točilo. No jo, to se točilo do kruhu. To se točilo, ježišmarja, to se bylo k točilo. nezastavení, to byl Ježiš. kolotoč, to byl No, ježišmarja. vídeňský. Už jsme v Mrátru, že jo, nebo kde to je tam? Prátru No, pro boha, Prátru, no, ježišmarja. vidíš, no, to bylo kam- Přátelé, nepoužijte Kam cizí bys slova, jezdil, to že jo, a mě... nemusíš do Vídně. že jo. Nepoužívejte cizí slova, to mě ničí totálně. Jo, vždycky. já je taky nepoužívám, jestli si všim, tak no, já... ty je já bohužel je často nepoužívám. používáš, Páťo. Neříkej, že to tak mě když tak mi opravdu- to řekni a já je přestanu No u tebe je používat, každý že? druhý slovo, Co? u tebe je každý druhý slovo cizí v podstatě. Neříkej. No takhle mluvíš, no. No a přitom je to česky, že jo? No právě, no. No, je pak. Jde pak svět, hele, svět chce být klamán, jak jsme teďka slyšeli z toho rádia. Svět vidíš chce to. být, tady to vidíte, svět chce být klamán. Nějaký pitomej chlap dělá režiséra, nějaká pitomá nána se na to chytne, že jo. No to víš, jo, ty jsou blbý, ty holky, to Ne, je to opravdu. no, tak to víš, tak taky naivní holka nějaká, to víš, tak co ty víš, takhle, tak když ještě má nějaký ten šorm, ale šarm se říká, jaký, no tak takhle ten, že jo, takže tak se může nachytat, že jo, No jo, na něj, no, no jo. No jo. no jo, Hele! no. Ahoj. Je, už je tady Ruška, Ahoj, no. ahoj. Ježišmarja, tak pořád jsem ucouraná nějaká dneska, co jsi namalovala, Ne. co jsi namalovala dneska, Ale Ruško? ne, nic, já jsem Co? teď byla... No ty jsi to rozmazala, vidíš. Ty jsi takový telítko moje. Já No. jsem Jsi na- maminčina ještě. Jsi maminčina. Urvaná, úplně. Urvaná. Úplně urvaná. Jsi maminčina? To Ale více, jo, prosím tě, Oh, mám. yeah. A co pak, že jsi takhle... Ježišmarja. Ne, nic, já jsem úplně ještě... Já jsem myšlenkama úplně... Počkej, ty jsi nějaká dneska proměněná, Ne, co já se jsem- stalo? Je, ale to máš hezký kostýmy. Ale prosím tě, Mirko, taky No, toho... no ne, tak jenom To říkám, mi že ti taky to říkal sluší. ten... Kdo? No, ale ježišmarja, mu nemůžu přijít na jméno, jak se jmenoval? No, ještě, aby to nebyl ten... Ten Reža, no. No, stojí se, jak se říkali, že jo. no. Jo, přesně, jak to víš? Co? No, stojí se, no. Počkej. A co se stěž, to stojí? A počkej, co jako, co? Ne, to, že říkám, že jsem prostě myšlenkama úplně A to byl kdo? jinde. Ten, Jako. no a co? A to, No. ale teď jsem byla prostě, to ani nevíte. No tak Teď vám povídej, něco jsme řeknu. dychtiví, jsme dychtiví. No, Bude hollywoodská hvězda. no, Nejdřív a teda- teď už si pro mě, Nejdřív pro mámu si teda- pořád ta Počkej, hvězda. počkej. Pořád. Nejdřív teda v Cannes. Cože? Jo. Teda, počkej, teď jsem to zblbla. V Cannes. Festival v Cannes, významný Jo, festival. no. samozřejmě, Nejdřív teda v Cannes No. a pak bychom se převezli teda do Hollywoodu. Počkej, já teď tomu nerozumím, počkej, co to povídáš, co? povídáš za To mi nesmysly. no. Ne, Ty prostě jsi něco popíjela, nebo co? Nebo... Ne, Mirko, prosím tě. No tak co Ale tak? trošku bublinek, no. Ale No, počkej, to tak... Ale prostě potkala jsem režiséra, No, jo, no a co, no. tak jsem šla k němu domů, a Jo. protože on mě jako říkal, že jsem jako fyziognomická, jo, že mám figuru a no a tak mi nabídl prostě, jako, řekl, že je režisér a já jsem řekla, proč ne, že jo, a tak jsem šla k němu domů a prostě tam jsme dělali prostě ty kamerové zkoušky. No a myslím, že to bylo dobře. Měl tam být teda Dick, teda tam nebyl, ten odešel, ale pak tam přišel Kaiser a s Kaiserem, že budeme dělat prostě nějaký ty scény a tak jsem se mu líbila, no, že pak jsem teda začala on to po mně chtěl, jo, improvizovat, jo, a tak jsem prostě něco řekla, on říkal, že úžasný,
pak mi teda slíbil tu roli a tak jsem to plná, no. No. A jak se jmenoval? No, jak se jmenoval? Jsem to říkala, ne? Počkej, Svojsa, nebo... stoj. Stojsa. Stojsa se jmenoval? No. Aha. Co je? Co koukáte? To je jako úplně... Já jdu dělat kafe, tak chceš Zarežím. kafe, nebo? Tak máte radost, ne? No, To bude filmová hvězda. A jaké jsem, to je boží, hele, to se povedlo, to byl den. tak chceš kafe Prostě taky, nebo... Dá si kafe taky Jo, ještě? jo, Já bych si, udělejme. Boženko, dal, Já jestli bych by si se taky tam udělal. dala taky pro mě Co je? kávu, no. Co je s váma? Jste úplně najednou, jak kdyby vám na vás něco spadlo, nějaká deka nebo co? Ale ne, nic. To. No jo. Ruško, můžeš se mu na chvilku do pokoje. Šmarja, co? Ne, jak si Ty soukromí si Ty zase budeš loudit, viď? Ale prosím tebe, To víš, to už že jsem jo. 15 let neloudil. Loudo. Podívej se, můžu Miličku s tebou, o samotě. Miličku, kam jdete s Ruškou? Já jí něco musím vysvětlit. Ono bude lepší, když si to řekne Mirko. Ružinko, tak. No. Život tropí velké záludnosti. Musíš být na všecko připravená. Zkrať to, o co jde? Svět je krutý, Ruženko. No dobře, to vím taky, to jsme Víš, říkali jako 100krát. Potkáš muže, který se ti na začátku můžou líbit a pak zjistí, že to jsou plácalové, že to jsou lidé, kteří v podstatě, Ježišmarja, prosím tě. kteří nemluví pravdu. No to já vím, Kteří tě- kecaj prostě, no, kteří Ježišmarja, chtějí prosím tě tě. ošálit, No. chtějí jenom Já využít vím. tvoje Já jsem- krásné pružné tělo. Prosím Chtějí tě, Mirko, ukázat, nemusíš mít strach, já jsem prostě na tohleto zvyklá. Já No. jsem obrněná, poznám prostě, kdo kecá, tak toho poznám, to vím, Jo, já mu to vidím, když takhle začneš vydrat, jo, jo. tak kecá, to prostě poznám, hele. No. Mně nemusíš nic takového říkat, mně ne, víš? Ruženko, To je, že jsou jiný prostě, který na všecko skočejí prostě, který si myslej prostě, jo, zblafnou všechno, jo, tak to já teda ne. Já blafy absolutně nežeru. Nežeru. To ti teda říkám, hele. A na mě se opravdu můžeš spolehnout, že v tomhle tom jako jsem rovná, absolutně. Jo? Já už jsem něco zažila, prosím tě, i když vypadám jako mladě, nebo prostě mám dobrou figuru, pěknou, že jo, ale hele, já ti můžu říct, jo, já si prostě někdy připadám jak stará úplně, fakt, ale i když jsem mladá, jo, ale někdy fakt jako, jak kdybych prožila, já nevím co, takže na mě s tímhletím absolutně tě můžu uklidnit, že prostě v tomhle, jo, se na mě můžeš spolehnout a nedám se. To byl další díl nekonečného seriálu Tluč Hořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha.